jedinečná investiční příležitost, lukrativní nemovitost v historickém centru Prahy, tak právě to je Palác Broadway. Areál jsme převzali v roce 2016 od tehdejší správy železniční a dopravní cesty. Protože o něj neprojevila zájem žádná organizační složka státu, připravili jsme transparentní aukci. Nabídku, včetně veškerých informací, jsme právě v těchto dnech zveřejnili na stránkách www.nabídkamajetku.cz. Funkcionalistická stavba ze 30. let 20. století, která v Praze patří k největším svého druhu, se nachází mezi ulicemi Celetná a Na Příkopě. Areál se skládá ze tří propojených částí. Původně sloužil pro potřeby italských spořitelen. Po roce 1948 byl upraven pro administrativní účely. V současné chvíli se nachází řada obchodů a kaváren. Celková plocha převyšuje 13 000 metrů čtverečních. Tady v suterénu budovy bylo v roce 1938 otevřeno kino nesoucí název Cinema Broadway. A to s tehdy nejmodernějším projekčním a zvukovým zařízením. V posledních letech můžete do těchto prostor vstoupit například za účelem návštěvy muzikálů. Elektronická aukce odstartuje od 14. září v 9 hodin a potrvá do 16. září 12 hodin. Zájemci musí před začátkem aukce složit kauci v hodnotě 20 milionů korun. A teď to nejdůležitější. Minimální cena za tento unikátní areál začíná na částce 1 miliardě a 50 milionech korun. Veškeré důležité informace, jak nakupovat z pohodlí domova nepotřebný majetek od Úřadu pro zastupování státu věcech majetkových, najdete na našich stránkách uzsvm.cz a také nabídkamajetku.cz.